Ještě nejde... Ale já s nimi nemůžu skákat. Ještě nějaké mikrofony najdi. Sakra, já nechci mít ty brýle, mě to hrozně dá. Musíš mě. Let's go. Krahu. Musíš dělat rychle něco na tom. Já udělám představení kapely. Co jste za kapela? Já jsem, my jsme... Vy jste Devle Part? My jsme... Toillet. Toillet. My jsme Toillet. Jak se jmenuje? John? Síla! Ano. Ty jsi taky ze skupiny? Ty hraješ na co? Nebo jsi zpěvák? Ne, ani jedno. A tady je solová kytara. Ty nám někdo chybí. Jako, že hraju. Popři se do těch bubnů. Let's go. Ne, běž tam. Jo, yeah, pojď sem. Ne, pojď sem. Běž tam, kde zpívá. A teď ti slibí, že ty někdo budeš tam. Běž tam, běž tam. Ale já ti vidět mě. As the lights go down, the beat goes on when we hit your town. Your overload on electric light is magic in the air tonight. Welcome to the carnival. Welcome to the party. Gotta get in line. Come on, take a look, it'll blow.